Dobrý den, vítejte u zpráv z Uherského Hradiště. Bezpečnost je základ, proto se město rozhodlo zmodernizovat kamerový systém. Rozšířil se také o další dva kamerové body. Městský kamerový systém v Uherském Hradišti má novou podobu a výměna byla už zapotřebí. Z analogového město přešlo na plně digitální. Změnu poznají hlavně strážníci městské policie. Kamery mají totiž vysoké rozlišení a noční infračervené vidění. Těch zákroků denně, které odhalíme prostřednictvím městského kamerového systému, jsou desítky. Spadají sem samozřejmě i zákroky preventivní. To znamená, pokud operátor vidí, že by mohlo dojít k nějakému protiprávnímu jednání, protože samozřejmě ze své zkušenosti už ví, že skupinka lidí, kteří se potácí po náměstí, by mohla způsobit nějaké problémy, tak už preventivně posílá na místo hlídku. Nejde o to kontrolovat lidi na každém kroku, ale opravdu o to, aby v našem městě bylo bezpečno. Celý kamerový systém čítá ve městě 33 bodů. V rámci obnovy bylo vyměněno 19 kamer a dvě nové přibyly. Samozřejmě k tomu využíváme metropolitní síť, která umožňuje přenos záznamu pomocí optického vlákna, což je výrazně kvalitnější, rychlejší a bezpečnější přenos, spolehlivější. Takže z tohoto pohledu si myslím, že máme opravdu velmi moderní kamerový systém. Ten město stál více než 3 miliony korun. Už teď strážníci evidují místa, kam by do budoucnosti chtěli umístit další kamery. Ty by měly přibýt nejen ve Smetanových sadech v prostoru za klubem Mír, ale i na sídlišti Štěpnice. Zrak je jedním z nejdůležitějších smyslů. Na to upozorňuje i Policie České republiky, která společně s BESIPem spolupracuje na osvětové kampani Bezpečnost za volantem. Nechat si zkontrolovat zrak, vyzkoušet si alko nebo únavové brýle měli možnost řidiči cestou do Uherského Hradiště. Před Kunovicemi je zastavovala hlídka dopravních policistů v rámci osvětové kampaně Bezpečnost za volantem. Ta vznikla ve spolupráci s BESIPem a Policií České republiky. Tady toto preventivní akce probíhá jako každé preventivní akce, takže každý řidič se podrobí kontrole nejenom vozidla, ale kontrole dokladu a také zkoušce na alko. Policisté ale řidičům navíc nabízeli i test zraku. Období podzimu je na to jak dělané. Snižuje se totiž silně viditelnost. To pak může mít fatální následky. Podle zjištěných výsledků odborníci řidičům doporučili návštěvu očního lékaře. Nikdo ale nebyl stíhaný ani pokutovaný. Zajímavé je, že lidé třeba mají nebo se přiznají, že mají řídit s brýlemi, ale brýle v autě mají někde v přístrojové desce ve schránce a nemají je na očích. To je zajímavé. Jinak tady dneska celkem ty lidé zrak mají v pořádku doposud. Za celé dopoledne hlídka zkontrolovala téměř 50 řidičů. Mezi nimi byl i Ivan Novotný. Ten prohlídku podstoupil dobrovolně a rád. Za volantem je totiž každý den. Měl by se každý, kdo jezdí každý den, jako já třeba, tak by se určitě měl aspoň jednou za čas se, já nevím, nechat si takhle vyšetřit ty oči a i jiný třeba kondici, nebo tak je to proti únavě, je to dobrý. Osvětová kampaň zaměřená na prevenci zraku se poprvé konala před 5 lety. Letos bude probíhat postupně v jednotlivých krajích až do 14. října. O víkendu se uskutečnilo první cyrilometodějské putování Slováckem. Výpravu za dávnou historii uspořádala Evropská kulturní stezka svatého Cyrila a Metoděje. Také Zlínský kraj se připojil k projektu tzv. Evropských kulturních stezek. Ty už dlouhá léta vedou poutníky na místa spjatá s duchovními centry. Nejznámější je například Santiago de Compostela nebo Fátima. Stejné trasy už několik let vznikají i ve Zlínském kraji. Navazují na přirozené poutní koridory, získávají ale například speciální značení nebo nezbytné poutnické zázemí. Sdružení Evropská kulturní stezka svatých Cyrila a Metoděje zorganizovala o víkendu první akci pro veřejnost. Začátek byl na výšině svatého Metoděje. Naše sdružení funguje od roku 2013, kdy nás Zlínský kraj a Krajská centrála cestovního ruchu založili. A dneska jsme na pilotní akci pro veřejnost, kdy chceme podpořit putování po trase z Uherského Hradiště na Velehrad, protože vlastně všechny cyrilometodijské stezky směřují do našeho duchovního centra, a to je Velehrad.
Průvodci putování se stali dva archeologové, Luděk Galuška a Tomáš Chrástek, kteří mohli podat zájemcům především odborné informace o historii jednotlivých lokalit. Za Starým městem se pak převážně historická výprava zaměřila více duchovně. To, když se ke slovu dostal katolický kněz Pavel Macura. Smyslem je uvědomovat si kulturní kořeny, které máme společné v Evropě a samozřejmě, kde svatí Cyril a Metoděj velmi vlastně se zasadili o to, že ty kulturní kořeny máme takové, jaké jsou, že jsou bohaté a že jejich odkaz je živý, si dokládáme i na této akci. Akcí podobného typu by mělo pomaličku přibývat. Cílem je pak vytvořit trvalou nabídku pro poutníky, která už bude fungovat nezávisle na plánovaných akcích. Na putování dostávali lidé pas poutníka, do něhož sbírali na jednotlivých stanovištích razítka. S určitým počtem razítek pak mohou využít například slevy na vstupném. Projekt sdílených kol nadšenců z okolo Hradiště vstoupil do života. Prvních 10 exemplářů už je ve městě i v souměstí zájemcům k dispozici a kol by mělo postupně přibývat. Vydat se na cestu okolo Hradiště a zakončit to piknikem na štěrku se sklenkou burčáku, takový skoro už podzimní výlet si připravil spolek Okolo. Jeho členové spojili cykloprojížďku se křtem pilotního projektu sdílených kol. Ten si klade za cíl naučit lidi, aby využívali kolo namísto auta. Když se tady rozlídneme, všude je spousta aut a my bychom radši, aby lidi, kteří jedou do města a úplně nutně to nepotřebují, aby vzali to kolo. A proto nejen občané, ale i návštěvníci města budou mít možnost vypůjčit si kolo třeba v infocentru v Kunovicích, Starém městě a v vybraných kavárnách v Uherském Hradišti. Kol bude zatím 10. Člověk, který bude chtít půjčit kolo, přijde do dané kavárny nebo na to dané místo a jenom na základě informací z občanského průkazu si kolo půjčí zdarma a může s ním přes ten den jezdit a potom se kolo vrací na stejné místo. A ze začátku se dostane snad na všechny. Spolek chce do budoucnosti kolový park rozšířit o další, jak nová, tak i stará. Ta byla zachráněná ze sběren a pak opravená. Všechna mají stejný kabát a to ne ledajaký. Jsou pomalovaná slováckými motivy. Na kole jsme dojeli až do cíle dnešních zpráv. U dalšího vydání se těším zase příště. Na viděnou.